Ahoj, já vás všechny moc zdravím a vítám u další mafinky, kterou si dneska budeme společně vybarvovat. Jedná se tedy o 8. mafinku, předposlední, už se blížíme do finále. A pro tuto mafinku mám tady připravené pastelky od Faber-Castell a jedná se o tuhle nádhernou sadu pastelek. Takhle mám tady, to jsou a tady jsou pak pastelový. Mělo by to být ty pastelky Color Grip, snad takový byly takhle s těma ťuplíkama, tyhle jsou teda jakoby v zářivý barvičce nebo v zářivém provedení, takový jakoby diamantky, když se na ně podíváte a prostě to provedení, to je, pro mě je to wow. Jo. Tak to, já když jsem to viděla, tak jsem si říkala, že je musím mít, i kdybych s nima nekreslila. Jo, jak se to třpití, to je něco pro mě. Takže takhle vlastně 12-kusová sada, 2, 4, 6, 8, 10, 12 a 24. Tady takhle mám i vzorníček. Jo, tady jsou tak, tak ty pastelový. Takže úplně uchvatný. I takhle no vlastně jakoby v tom provedení s motýlkama. Pastelový barvičky, to mám strašně moc ráda, takže to jsou vlastně jediné pastelky, které jsem si hlavně koupila i jak kvůli tomu provedení té pastelky, tak i kvůli tomu obalu. Že většinou všechny pastelky vyndávám z původního obalu a dávám si je do penálu, do pouzder, ale tyhle pastelky zůstaly v původním provedení. Takže to jsou pastelový a ještě se mrkneme tady na tyhle. Já je teda mám v modré barvě, v takovéhle terkysové. Oni jsou pak, myslím, ještě v růžovém, ještě v jednom provedení. A mám tak za to, že je to růžové provedení. No, takže tady zase, no, prostě nádhera. Takhle je to ve dvou patrech. Je tady i takhle ořezávátko k tomu daný, to je to Color Grip. Takže taková byla sada guma, ořezávátko. Myslím, že jsem si to taky pořídila, že to někde mám. Jo, takže tady takhle dvě patra pastelek. Tak, a my už se vrhneme tady na to vybarvování, jenom tady, aby si to někam dala, aby mi to nežuchlo. A abych si z toho ty pastelky mohla brát. Tak a my máme tady tu mafinku, je tam tady duha, takže mi samozřejmě hnedka napadly barvičky z duhy. Tak, pustíme se do ní. Tak, já si vezmu tady, tady to si dám na stranu, tady tu fialovou a jdeme vybarvovat. Tak, kreslí se mi s nima úplně super. Řekla bych, že jsou takový středně úplně měkoučky, asi ne, a tvrdý taky ne. I
když já to úplně nějak neřeším, no. Já někdy ty recenze, já asi poznám buď to úplně měkkou pastelku, anebo úplně tvrdou. Ale prostě pro mě, jak to něco dává na papír, jakoukoliv barvu, tak za to jsem ráda. A vždycky se s tím nějak poradím. Buď to přitlačím. Nebo zase míň záleží, ale to k tomu patří, to je právě to super. Jo. A i když mě třeba z toho trošičku bolí ruka, tak zase je to prostě pro mě vítaná změna. Je to zase trošku jiný. Ale tady to vlastně všechny pastelky, co jsme tady měli, tak pro mě, jak už jsem kolikrát říkala, mě by stačila jedna sada pastelek, ale když se všechno tak nabízí a je ta možnost, tak proč ne? Je opravdu tyhle prostě pro krásný design. A jenom se tak na ně koukat, tak to pohladí, zahřeje na duši. Tak, takhle bychom měli asi ten spodek. Takhle uděláme fialovou. Tak, tu fialovou tady použijeme na nějaký to zdobení. Užiju na to. Tak, takže to byla fialová. Taková jako by ta spodní barvička. Tak máme na duze máme modrou. Takže tady si vezmu modrou. Tady pokračovat. Na tom pozadí. Takže to máme druhou barvičku duhy. Řekla bych, že úplně super. Krásně se mi tady s ním maluje. Nebo kreslí. Jo, měla jsem to fialovou, tady do toho zapracuju modrou a úplně super. Tu modrou použiju ještě takhle na tu duhu, protože tam těch v obloučku máme méně než je barev na duze, tak to takhle přidáme. Tady zase zdobeníčko. Tak a jdeme na další barvičku duhy. Tu máme samozřejmě zelenou.
nasypu do dalšího patra. Tak vezmu takhle zelenou a pokračujeme. Tak nám zbývá potom ještě ta jedna mafinka. Na to bych měla použít, nebo už tam mám vlastně poslední pastelky, a to jsou pastelky od Kohinoru Magic. Jak teda ty triton v tom, ty úzké ve dřevě, tak pak ty progresa s těma vločkama. Samozřejmě vločky, takže to, i když jsou ty barvičky hodně stejný, tak kvůli vločkám jsem si je pořídila. Takže to je opravdu důvod, proč pořídit pastelky, ale pro mě jo. Pro mě je to ten správný důvod. Tak, takhle máme zelenou. Tady tu zelenou použijeme i na ty stonečky od kytiček. Máme tady jedno zdobeníčko. Tady trošičku dáme zase do té duhy. Další barvička žlutá. Tak použijeme tady žlutou. Nám zase něco. Tisko z druhé strany. Tak, tady zdobení. Tady já si u toho žlutou udělám i ty středy těch pastelek. Tak vy tam zase tu žlutou máte, koukám, takovou zvláštní. Prostě tenhle telefon nemá rád žlutou barvu. Tak tam máme takovou oranžovou na duze. Tak tady najdeme, jestli tady mám nějakou oranžovou. Tady je úplně taková ta klasická oranžová ve vzorní. Je, teď jsem do vás drkla. A teda hodně. Tak tady úplně ve vzorníku oranžovou nemám. Takovou tu klasickou, ale budu teda muset použít takhle světlejší a tmavší červenou. Takže mám tady takhle tu světlejší červenou. Tak já na ní nebudu až tak tlačit. Teda to bude vlastně i na té duze, takže nám to tady trošičku splyne, to pak budu muset nějak vymyslet. Nám zase něco prolejzá, nějaký ty. Tak tam máme ty provázky těch balonků. Je super zase. No a až tady si ty mafinky spolu
Dovybarvíme, tak zkusím vymyslet, co bychom mohli si spolu vybarvovat dál, kdybych vám po případě ukázala další pastelky. No, to úplně ode mě až takový jakoby recenze na ty pastelky, nevím, jestli je to pro vás úplně až takový přínos. Za mě asi každý má nějakou představu, co si může dovolit, co by si chtěl pořídit. Tak ono je asi jedno za mě, co k tomu, kdo říká, jakou recenzi, protože každý ty pastelky si musí zkusit sám, každému vyhovujou jiný, ale to už je prostě ta známá ohraná písnička. Takže tady asi za mě spíš, že vám vlastně ukážu, který ty pastelky já mám. Tak, teďku vlastně jsem vzala tu tmavší červenou. Tady takhle udělám ten vršek. Ještě měla použít na tu duhu. Když to tak úplně jakoby není, tak když to zkusím do té žluté, asi jsem měla víc použít tu žlutou a pak by se mi samozřejmě udělala ta oranžová, že jo. Tak. Tak asi uděláme trošičku to pozadí. A to už jenom tak malinko. Jo, takže tady opravdu ty pastelky super. Tak hned bych je použila na další obrázek a trošičku mě mrzí, že ty pastelky tam nemají takovou tu až takovou širokou barevnou škálu, že pak by bylo lepší aspoň těch 36 kousků, ale vůbec nevadí. Takhle jsem spokojená. Tady nám to prostě bude zlobit. Tak tady ta červená je taková trošičku dost podobná, tak já to jenom takhle na trošičku, kde mi to nedělá tu neplechu. Ona pro tu duhu tady ta červená není až tak úplně správná. To by měla být taková klasická červená, tady ta je trošičku do růžova, ale mě to vůbec nevadí, k tomu obrázku se to vesměs hodí. Tak, takže takhle bychom asi nechali to pozadí. Máme tu červenou. Ještě zbývá jedno to zdobení. Tak a teď už se vrhnu na tu konkrétní mafinku. Já se tady podívám. Tady zase bychom udělali ten takovouhle žlutou nebo do oranžova. Je to taková
taková okrová. Tak, teď ještě se kouknu na ten vzorník. Tady právě na výběr. No co? Nemám. Těch hnědejch, já jsem se, že ten sporek udělám hnědej, takže použiju takhle zlatou barvičku. Tady je vlastně zlatá stříbrná, ale když takhle potřebuju, tak tu zlatou jako zlatou nevnímám. Vnímám to jako jinou barvu, nemusí se to použít výhradně jako na vybarvování jenom zlatých předmětů nebo... Opravdu krásně kloužou po papíře. Nemusím až tak na ně tlačit, úplně super. Tak, to by byl ten spodek. Teď tam přidám takhle hnědou. Musím to dostínovat. Takže nám trošku vznikne taková jiná hnědá. Tam je ten zlatý podklad. Takhle hnědou, teď použiju trošičku černý ještě, takhle udělám ty ještě trošičku to stmavíme, jenom malinko. No to k tomu pak působí dost tmavě, ale a pak vlastně ve finále tam ještě prodávat tu bílou gelovku, takže zase to trošičku ještě jako bezjemním tou bílou gelovkou. Tím je to tam špatně, asi vidíte, vám zacláním tou rukou. Budu muset takhle stočit. Tak. Tak to bychom měli asi ten košíček. Koukám tady takhle trošičku.
Tak a teď se vrhneme na tu polevu. Ještě tady jsem možná mohla tu hnědou tady přidat na ty středy těch kytiček. Tak. Tak, jestli vezmu tady takovouhle světlejší fialovou. Zase ten krém uděláme v barvičkách ty duhy. Tady mám trošičku jiný odstín, teda ty fialový, ale aby to nebylo úplně stejný. Jdu tu fialovou. Tak to bychom měli takhle jeden krém. Tak, teď máme na řadě modrou. Tak já mám tady takovouhle světlonkou. Teď nevím, jestli mě tam vezme ta tmavší, ono to asi úplně, no, to znát moc nebude. No, tak trošičku. Máme tady ještě takhle tmavší modrou. Tak jenom troši linku. Že jsme tady 30 minut, tak trošičku už pospíchám zase, aby to nebylo tak dlouhý. Tak tady tu kytičku si uděláme takhle do modra. Takže tady vlastně stačí jenom pár barviček a furt je zapojovat i do dalších věcí. Tak, teď tu zelenou
Já tady mám takovouhle zelenou, nebo ona je to taková ta modro zelená, takže ji použiju na další vrstvičku. Vezmu si tu zelenou, kterou jsme měli na duze. Tak to bych potřebovala přikrouhnout, ale už to tak nechám. Tak tady ještě v sadě je trošičku tmavší zelená. Takhle tady ještě ten kousek ještě stmavíme. Tak další máme žlutou. Pokračujeme směrem vzhůru. Takže žlutá. Tak tady dáme takovou tmavší. Tak další bychom měli použít tu červenou. Ještě tam dám takhle tu tmavší. A tady tím aspoň zakryju zase ty nedostatky. Tak to by byla takhle ta červená vrstva. Tak teď tady použiju takhle růžovou. Dám zase tam tu červenou. To máme trošičku jiný. Tak to bychom vlastně mohli použít i tady na ty kytičky, tady na tu jednu z nich. Na další. No a poslední uděláme asi ještě teda tu fialovunkou.
poslední kytičku. Trošičku vezmeme tu tmavší fialovou. Jsme u konce, teď vezmu zase bílou gelovku a trošičku to ozdobíme. Tak. Ta bílá gelovka nám chytá hezky, hezky chytá na tyhle pastelky, takže není problém. Jsme to mafinu neměli úplně až tak tmavou. No přece jenom jak je. Přidáme ještě pod tu duhu. Tady u těch malovanek opravdu, jak jsou primárně určený pro ty děti, tak jsou tam ty linky zbytečně silný. No. A když se dělá takováhle nějaká jakoby dortík, kde by
kde by měla být ta šlehačka, nebo tak si úplně to tmavý. Nepředstavuju, člověk by to chtěl trošku víc zakrýt. Trošku jenom poopravím tu gelovku. Tak, já si myslím, že máme hotovo. Předposlední mafina mám. Je hotová. Tak, já vám děkuju moc za shlédnutí. Doufám, že se vám udělá radost i touhle mafinou s těma nádhernýma třpitícíma se pastelkama. A já se budu těšit na vás u poslední mafiny. A teda, jak už jsem říkala, budou to pastelky Magic od Kohinoru. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.